Zdravím opět u farmingu. No a jde se pohnojit to políčko po ty kukuřici, co se pokousalo. A čapnu, pojď sem, ale pesan je tady, tak já ho hned podlachním, pojď sem. Chlupe. Tak, dostane den baštu. Tak. A? Ale já už ho mám v biostanici, asi jo? No já mám ti prdel, mám ho tady. No, jedna souhrať mi tady na tomhle bude úplně bohatě stačit. Akorát, že to políčko je vyúhlovaný tak nějak trošku obráceně, než bych já chtěl. Takže si budu jezdit potom pomočkovaným. Takže kdybych nojil tady odsaď, tak bych musel zbytečně moc vyjíždět. Takže budu hnojit od biostanice pryč, ne v obráceně. A vyjde to aspoň na souraj, ta cisterna. No vypadá to, že... že si vždycky vybere...
tu stranu, kterou já zrovna nechci. No a tady nebudu ani odsazovat, tady to prostě pojede, ještě tam teda mrknu, jestli tady mám nějak nastavený jinak. Ale bude to jenom jedna tam a jedna tam. Mělo by to být jedna doleva, jedna doprava, jo. Ale teď jsem si všiml tady na palubní desce. Tu jsem zdravý. Tady jsem skončil. Tady. Jestli to svítí navigace nebo fekál. Vypadá to, že fekál. Ne, tempomat. Tak, ukáž, jak to padá. Dobře.
kousek, taky to mohl dotáhnout dokonce, Pacholek. No a tady jsem ještě teďka si ty krásko trošku pořešil tu biostanici. Dopsal jsem si tam tu řezanku. Takže jedna jáma je siláž, jedna jáma řezanka, takže tam ještě dojde. To automatický to, tak to jsem zastavil z těch silážních věží. Takže zásobování bude tady z toho. No, teď se tady bude fedrovat bělžíce toho a bude se to míchat s řezankou. Nechtělo se mi to šlapat, tak jsem si to dopsal. Tak, vychňapalo se to, vychňapalo. A digestátu je vytvořenýho dost. Jo, teďka mi to jede jenom siláš a ta řezanka. Mám toho dost, tady tohle se zatím nepotřebuju a digestátu je zatím dost. Teďka budu vlastně až do jara spát, než si zas bude moct začít sít. Takže digestátu naběhne po kokos. Našel jsem jedno malinký suprový skladiště na palety, ještě jsem ho teda neskoušel. A z toho malého skladiště už by se mělo dát, že si člověk vybere počet palet a vybere si určitou plodinu, kterou zrovna potřebuje. Že to není jak u toho prvního sila, že teda skladu, že tam vyběhlo něco ven a člověk musel pozbírat to, co mu tam vyskákalo. Takhle si to vybere. Nemám to teda ještě vyzkoušený, mám to zatím daný v tom, v moc. Takže teď, jak se dohnojí, tak se na něj vrhnu a vyzkouším, jak ten mod funguje.
Zatím chyby nevykázal, zkoušel jsem ho koupit, takže chybu žádnou nevykázal. No, udělám to jednoduše, už nahoru už nepojedu, stejně mi to nevyjde. Zajedu ho doplnit. Ale že si zase vybere tu vzdálenější. Ne, nevybral, vybral si dobře. Akorát já jsem byl moc blbě najetý. Já většinou, když takhle najíždím, tak mi to připadá, že mi dělá na schvály. Vždycky skočí o řádek. Buď zpátky, nebo dopředu, pacholek. Jo, už si to dobře děláš.
No nekeke, že to vyjde. To ono, kdyby to nevyšlo, tak tady zase není problém to vyklopit zpátky do BGAčka z téhle cisterny, takže nebo z tohohle fekálu. No tak na tohle se nedal. A jo, ale vyjde to plně do pohody. Ještě mu tady 200 dám navíc, tak. No a je po hnojí, no. No, no jde. Jo, tady mám ještě tu vinici oškubat, no tak ještě, oškubu vinici. S tím jsem taky vybruslil, jak s vinicí, tak s olivama. Našel jsem si to a teď už mi tam nic překážet nebude, pacholci. No, já jsem skočil rovnou do toho, no. No a tady to jedno rozmetadlo, co tady mám na ty umělý hnojiva, tak to už můžu. Na nějakých misích to asi vyplácám a prodám to. No tak do prvního nárazu je to dobrý, koukej to tam pěkně na doraz. No a já teda valím do toho malého sarančete a jdu oškubat tu vinici teda, no. Minule jsem to měl na zadku, tak jsem se s ním trápil, tak trám na předek.
Ale no tak, já už jsem zase orientačně zde v prdeli. Já bych to měl dát. Ne, to je mašinová, když to nastavím. No tak ono to je jedno, protože já to mám nekolizní. Nezastaví mě teďka ty kolíky. Sebral jsem tomu kolice klasicky a to už potom bylo neprodejný, prostě to se prodat nedalo, ta vinice. Tak jsem ty kolice udělal jako trigger, takže se s ním dá pracovat úplně normálně. Je to nekolizní a ještě navíc se s tím dá, prodávat i kupovat. Nebo kupovat to jde i normálně, ale jak se to postaví a seberu se tomu kolize, tak už se to prodat nedá. Akorát se mi zdá, že to mám nějaký široký. Já jsem si to asi... Vychází to. Tady trošku nechápu to, to válení, to prostě, kdyby to snad mohli, tak to narvou do buchet. Doufám, že ten systém válení se v další aktualizaci změní na normální, protože abych válel úplně všechno, tak to je hovadina jako mraky. To je nějaký rozpaprčený. Já jsem si tady dal, kde je šířka? Já jsem slepej, jo, pracovní šířka tady.
Víš, ono, já jsem vlastně tady ten traktůrek znova kupoval, protože jsem si ho upravoval. Ale no tak. Takže se mi tam vlastně dala tu šířka toho Arbeit toho nesmyslu, že jsem to neměl přednastavený. Dělám to ještě jednou. Oni se takhle značky neukazujou, když už je to tak málo. Aha, tak na 0,2 už nebere značka. Na 0,2 je to tak blízko u sebe, že ta značka už se nedá zkrátka nakreslit. No, tady jak to mám křivý, tak už bych tady dávno stál. Takhle to neřeším. Pokud mašina škube, tak ať lupeny lítají. To by bylo, abych si jim prostě nevydrbal.
Jo, ještě taky, když jsou tomu odebraný klasický kolize, tak tady ten blbinec, jak tady škube to listí, tak na ty kolíky nereaguje. A teďka, jak je to udělaný, že to je jako trigger, jo, tak každý kolík, jo, že reaguje. Že se na každém sloupku prostě jakoby odevře. Normálně by byl pořád zavřený. No a je to. A ono teď jak, no jasně. A ono teď jak to sleduju, tak ono diády bych si ty všimnice, ano, kdybych si ty vinice nevšim, tak by tady vůbec nevyskočilo ta fáze růstu, bylo by to prostě jako nezasetý. No vyzkouším to na těch olivách. Na olivy se teda vyprdnou, nechám je bez údržby. No a jak to vypadá u zvířátek? Zvířátka by měly ekonomicky myslím.
Jo, teď se mi daří. 4 měsíce v tahu jsem prostě pořád v zisku. No, teď ta biostanice to mi teďka hodně vynesla na tom. Jsem digestát vlastně to je za ty nesmysly, za ten plyn a za to. Takže to jsem měl rozjetý všechny ty suroviny, co tam jsou. Teďka jedu prostě jenom na siláš a na řezanku. A zvířátka, ty jsou do pohody. No, takže já se loučím a zase někdy příště. Čus, bus, autobus.